O režisérovi Hynku Bočanovi vám herci nejčastěji řeknou, že vyniká absolutní profesionalitou, velkým srdcem a že je pro ně radostí a potěšením s ním pracovat. Já k tomu dodám, že jeho osobnost si i ve zdivočelé zemi zachovala čest a slávu, když tomu použiju názvy jeho mistrovských děl. Konec konců film Čest a sláva získal cenu filmové kritiky v Benátkách a už úplně první film Nikdo se nebude smát byl oceněn na dvou německých festivalech. Přidám ještě některé z dalších titulů. Pasťák, Svatební cesta do Jilí, Bumerang nebo seriály Záhada hlavolamu, Přítelkyně z domu smutku či Hotel Herbig. K portrétu režiséra pak ještě patří doplnit, že výrazným rysem jeho povahy je stálost ve vztazích i v přátelství. Vítám ze srdce pana Hynka Bočana. Dobrý večer. Dobrý večer. Pane režisére, vy jste se mi zmiňoval, že jste měl takový sen, takový střípek dětství. Mohl byste mi říct, co se v tom střípku objevilo? To bylo velmi zvláštní. Já samozřejmě mám často sny, kdy filmuju, kdy pracuju. Ale obvykle ten sen se skládá z nějakých potíží. Něco nefunguje, nebo není, nebo herec musí odejít a tak. Ale je to velmi nedávno, je to snad, já nevím, 10 dní, tak se mi zdálo, že jsem seděl se svými kamarády, protože jinak se to ani nedá říct, s kterými jsem vlastně začínal svou filmovou kariéru, jestli se to tak dá říct. A to bylo v období, kdy jsme hráli teda v Olověném chlebu. Mluvím o roce 1953, ano. Což je, to je šílený, je to skoro 60 let. A seděli jsme u ohně a bylo to strašně milý a příjemný. Netočili jsme, jenom jsme si tak jako povídali. A vy jste úplně přesně řekla, že to je střípek, byl to krátký okamžik. Ale málo kdy se stane, že člověk se zbudí a ještě má v sobě ten pocit, že zažil něco hrozně příjemného. A to jste byli chlapci vlastně? A no, jste... chlapci i děvčata, Ale myslím tím mladí. No, mě bylo v té době 15. A vlastně to odstartovalo, dá se říct, vaši fascinaci filmem, že jo? Ano, dá se to tak říct. Když se podívám na ten dlouhý filmový pás vašeho života, tak jistě už na něm mnoho lidí chybí a schází. Myslíte si v tomto smyslu, že je člověk nahraditelný? Ono se to říká, že každý je nahraditelný, ale já si to nemyslím. Zejména si to nemyslím o hercích, protože si myslím, že jsou herci... Když budu mluvit jenom o českých, ale týká se to samozřejmě Spencer Tracy, taky byl jenom jeden. Catherine Hepburn taky byla jenom jedna. A Mirek Dlouhý taky pro mě aspoň byl jenom jeden. Pan Hrušínský jenom. A takhle bych mohl jmenovat. Láďa Menšík. To jsou tak výrazné osobnosti, že si neumím představit. Samozřejmě, že přijde někdo další, někdo jiný, ale už je to zase něco jiného, je to jiná postava. Vy jste zmínil Mirka Dlouhého. On ve vašich, nebo v rolích, které jste režíroval, ve vaší režii třikrát zemřel, než ano, tedy ano. Odešel doopravdy. Ale my si teď na něj zaspomínáme možná hned první písničkou. Vy jste své dětství prožil v Činžáku v Libni. Jaké to bylo společenství, velké společenství, byli jste veliká rodina? Já se chytnu toho slova činžák, protože ten činžák bylo veliké společenství. To byly domy postavené někdy v roce 33-34, takhle, a naši se tam stěhovali jako do nového domu, takže de facto ten dům získal všechny ty podnájemníky naráz. A oni se všichni vlastně pak seznámili a v té době bylo zvykem komunikovat a
a pomáhat si a nebylo to nic mimořádného. Navíc teda, protože maminka i tatínek byli z velké rodiny, bylo jich 9 těch dětí v každé rodině, čili moje maminka měla 8 sourozenců, táta taky. A v té Libni, zejména z té rodiny maminčiny, se sešly 3 sestry, z toho jedna teda byla moje maminka, vedle bydlela jedna teta a kousek od nás, 5 minut pěšky, další teta. Vedle nás bydla sestra mého tatínka a o patro níž bydleli rodiče mého tatínka, když dědeček měl takový malej stateček na Moravě a prodal ho a přestěhoval se do Prahy, tak bydleli u nás v tom domě. Čili jaksi to byla taková jako velká rodina, ale víte, já aspoň mám ten pocit, jo. Možná je to daný tím, že to bylo dětství, že tehdy lidi spolu nějak jako víc žili, že se vědělo o každém toho spousta, ty různý tety, matky, známí dovedly vycepovat nás kluky, když někdo zlobil, tak to slíznul třeba od nějaký sousedky, protože žilo se tam, já bych řekl, trošku jako na vesnici. Ano. Vy jste zmínil, že rodiče byli z rozvětvených tedy rodin, z velkého počtu dětí. Jak byste charakterizoval to jejich soužití v té veliké teda společenské rodině? No, je to tak, že já jsem toho dědečka jednoho jsem neznal vůbec, ten zemřel záhy a babička bydlela potom u nás s náma. A ten moravský dědeček s babičkou, to se přiznám, že já jsem samozřejmě věděl, že to dědeček s babičkou, ale ta druhá babička, která bydlela u nás v bytě, tak ta mě byla vlastně bližší jakoby i na tu komunikaci, na tu domluvu, nebo že vypomáhala, že vařila. V obou těch rodinách byla zřetelná jedna věc a za to já jsem hrozně vděčný, protože si myslím, že jsem to i trošku zděděl, že oni měli ohromný smysl pro humor. A dokonce bych řekl, že samozřejmě, když je člověku 9, 10, 11, tak někdo, komu je 60, to je nestor, to už si ani člověk neumí představit, že by mohl být někdy tak starý. A mě překvapovalo, jak ta babička měla takový, až řekl bych, šibeniční humor, takový i někdy kousavý, anebo dovedla být nádherně ironická. A moje maminka, která určitě to zdědila po ní, tak vlastně byla přes tuhle tu vlastnost úžasně oblíbená i potom na chalupě, když jsme v jižních Čechách jsme si koupili takovou malou chaloupku a vím, že ty sousedi prostě ji strašně měli rádi. Neměla to lehké maminka, nebo vlastně vůbec, protože vám tatínek odešel ve 12 letech. Ano. Bylo to náhle, bylo to překvapivé? Bylo to velmi náhle, protože vlastně šlo jako takzvaně o banalitu. Táta měl zápal slepého střeva a umřel na komplikace po operaci. Náhle, prostě nečekaně. Takže šok naprostý. Naprostý šok. My jsme ho šli navštívit a dozvěděli jsme se, že bohužel už není. Vy si pamatujete třeba na nějaké, jak se tak říká, poslední setkání nebo poslední věty, nebo zůstalo vám něco v paměti, co vám třeba řekl? No, ono mě to vlastně svým způsobem poznamenalo, protože ten táta to myslel určitě tak jako, jak se to tak říká. Když jsem s ním naposled mluvil v té nemocnici, což byl den teda před smrtí,
tak mi řekl, a pomáhej mamince. Ale to nebylo, jako že by čekal, že to byla nějaká předtucha. No, to bylo takové, buď hodný. Ano. A to člověku v té hlavě uvízne, že jo, ta věta. A začne ji naplňovat. Snažil jsem se, i když určitě málo. Jako, víte, já koho znám, tak každý říká, měl jsem se víc ptát, měl jsem toho víc udělat, měl jsem být pozornější, měl jsem být u toho, když jí nebylo dobře, nebo mu nebylo dobře, těm rodičům. Tuhle tu nepříjemnost, já si myslím, že neexistuje člověk, který by to neměl v té hlavě. Kterého by to nenapadlo. Změnila se maminka po odchodu tatínka? Měl jste ten pocit? Já jsem byl opravdu malej, no samozřejmě se změnila, no tak oni byli, to bylo šťastné manželství a oba byli veselí jako od natury, takže tohle se samozřejmě určitě změnilo. V té velké rodině byl tam někdo, kdo tam byl jakýmsi mužským vzorem nebo aspoň zastával třeba roli nějakého fajn strýčka? Já tady se musím zmínit o Láďovi Helgem. Režisér. Já vím, že teď neodpovídám teda na vaši otázku, ale pro mě vlastně tu roli toho táty po jistou dobu zastával Láďa Helgek, který se mě vlastně našel, který mě našel v té třídě, kdy vybíral pro sekvence děti do filmu Olověný chléb. A našli jsme k sobě takový docela, myslím si, že to byl bezvadný vztah, který trval samozřejmě po dobu toho natáčení i potom. Další dobu to trvalo. A ten pro mě znamenal teda hodně. Vy jste byl jedináček? Já jsem byl jedináček, no. Ale nicméně fůra bratranců a sestřenic. Fůra bratranců a sestřenic nepočítaně desítky teda, musím říct. Takže když jsme se sešli, tak bylo veselo. Byl někdo z těch bratranců, sestřenic přece jenom ten co vám byl nejblíž? Ano, určitě. To byl Pavel, to byl vlastně syn tety, která bydlela vedle nás, která ovdověla, když Pavlovi byly 2 roky. Takže taky neměl tatínka. Takže taky neměl tatínka a on, to byl takový vlastně brácha. On byl starší asi tak o 8 měsíců jenom než já. Jezdili jsme spolu na tábor, on chodil teda o třídu výš, takže jsme nebyli spolu ve třídě, ale byli jsme si zaprvé strašně podobní, byť ku podivu. Já jsem byl tehdy hubenej, černovlasej, snědej, to samý, ten Pavel. A říkám, no, my jsme byli takový bráchové. A maminky vás měly vzájemně? Maminky nás měly vzájemně, dokonce se stalo, že jsem si jednou hrál před barákem a teta Máňa vyběhla, pleskla mi pár facek, nebo pohlavek teda. A až potom zjistila, že nejde, že to není Pavel, že jsem to já. Pravila, škoda rány, která vedle padne, odešla. Jaký svět se vám otevřel, když jste začal vnímat písmenka, když jste začal poznávat, co znamenají? Pro mě to byl zážitek. Já nevím, jestli je to normální, ale pro mě to bylo něco naprosto neuvěřitelného. Když jsem si dovedl z těch písmenek složit, já nevím, známky, jo, protože na plotě byla trafika nebo mlékárna, no prostě to bylo něco naprosto neuvěřitelného, taky jako dobrodružství. A já jsem byl vlastně od malička vášňují čtenář. Takže pro mě knížky
zejména ty, které začínaly pak vycházet těsně po válce, jsem byl v té druhé, třetí třídě, Verneovky. No, samozřejmě časopis před s těma komiksama foglarovskýma, úžasný. A ty časopisy vycházely tak jako na pokračování, že jo? Že ne, knížky tak vycházely. Dokonce. Ono bylo málo papíru, takže ty Verneovky vycházely, já mám pocit, že to bylo taková jako třeba 24 listů jenom. Takže uprostřed věty jsem se dozvěděl, že kapitán Nemo ještě a konec. A čekal jste. Do čtvrtka. A ve čtvrtek odpoledne hned po škole jsem běžel panu Smíškovi, to měl knihkupectví tam v té Libni. A to byla další věc, že my jsme, pro nás to byli konkrétní lidi, kterými jsme znali jménem. I když jsem šel do koloniálu, tak samozřejmě jsem dostal takovou, já nevím, možná neznáte, atlasky to byly, takový bombony, barevný, úžasně, příšerně sladký, ještě vevnitř byla taková hnědá hmota sladká. No a jsem nakoupil, dostal jsem bombon do papírnictví, do paní dospivové, do mlékárny, ta nalévala to mléko, že jo, do té bandasky takovým tím na čtvrt litru, na půl litru, na možná i na litr, že byla ta nádoba. Krájené máslo. Když by se vás zeptala, jestli věříte na to, že se dobré i zlé lidem vrací. Ne, nevěřím. Život mě naučil, že to tak není. Já se ho zeptám, jestli umí spočítat, nebo dokonce ví, jak dlouho je se svou paní. Já to vím, protože jste mi to před chvilkou řekla. Ne, já jsem tak si to spočítala. Já teda, to bych si možná uměl spočítat, protože vím, že jsem se ženil v 65. Takže 55 let. No to je krásné. Co myslíte, že rozhodlo o tom celoživotním vztahu? Co bylo to důležité? Já musím odbočit. Ano. Já jsem, a naplňuje mi to hlubokou pokorou, já jsem přesvědčený, že svět je plný náhod, které vlastně rozhodují o našem životě. A doložím to. Když jsem měl točit první film, Nikdo se nebude smát, tak mě bylo 27 let, mladý chlapec, měl jsem pocit, že prostě to bude světový film, jako každý, kdo točí první film. A že ho teda obsadím na nejvyšší možné úrovni. A to, že na tu hlavní roli jsem si vybral Zbyška Cibulského. Zbyšek Cibulský byl polský herec, který objevil Andrzej Wajda, skvělý polský režisér. A byl to vlastně evropský formát, hvězda první velikosti. Odjeli jsme do Krakova. Tam jsme se seznámili, on si přečetl ten scénář a řekl, že se mu to nelíbí, protože on se svou povahou by toho Zátureckého, že by s ním prostě vyrazil dveře a nebyl by tak sklíplej jako ta postava, kterou popsal teda Kundera ve svém románu nebo ve své povíce. A mě to tehdy hrozně naštvalo a řekl jsem mu, no jasně, to jste celý vy Poláci. A jestli si myslíš, že celý život budeš hrát jenom hrdiny, který se ničeho nebojej, teď je to strašná nuda. Právě zajímavý je, když ten člověk se bojí, je bázlivý, ale přesto udělá nějaký důrazný čin. On se tak na mě díval a řekl, já si to přečtu ještě jednou. Druhý den přišel, no prostě zkrátím to. Dohodli jsme se, že v tom určitě bude hrát. Všechno bylo domluveno. Pak z toho sešlo, protože on dostal nějakou nabídku na americký film a to samozřejmě bylo pro něj výhodnější. A já jsem si říkal, dobře, tak já převrátím to svý myšlení a bude to hrát někdo, kdo až není tak zase známý. A šli jsme vlastně
té postavě té dívky po nehercích. A Honza Kačer vytvořil tehdy ne ještě tak jako herecky známý, protože on vlastně vystudoval režii, tak hrál tu hlavní postavu. A tím vlastně se stalo to, ta náhoda, že mezi těma děvčatama, který vybíral Jirka Stránský, který mi dělal pomocného režiséra v té době, byla dívka, která, přiznám se, líbila se mi na první pohled, ale jako i na tu figuru se mi zdála docela fajnová. Herecké zkoušky slušně dopadly, ale prostě byla tam lepší, že jo? Takže ta to vyhrála. A já jsem tady s tou holkou začal chodit tu do kina, pak do Stromovky, pak Broslic jsme chodili. No a po 3/4 roce, myslím, tak přibližně jsem si ji vzal, no, po roce. Takže roli jste ji nedal, ale vzal jste si ji za ženu. A stále ji vysvětluji, že na tom vlastně vydělám. Jaké byly ty, nebo co v těch začátcích bylo dost důležité? Vy jste přece žil s maminkou, že jo, v té době. Ano. To znamená, že ona vstoupila do rodiny, kde už... Myslíte, už když jsme se vzali? Když jste se vzali, ano. Ano, protože já, no, tam prostě, já jsem tu maminku nemohl opustit, ale tak ono taky nebylo kam. To, dneska to není až takový problém, ale tehdy mít nebo nemít byt, to vlastně bylo skoro neřešitelné, to bylo to velmi obtížné. A já myslím, že to bylo zejména obtížné pro tu Janu, pro mou ženu, která samozřejmě přišla mezi dva cizí lidi, když to tak řeknu. Ale zase tam asi zafungovala povaha ty maminky mojí, která ji prostě přijala za svou a moji si strašně hezky rozuměli a vím to jako naprosto jasně a velmi jaksi na 100%, že se měli rádi. A to bylo asi dost zásadní pro to manželství. Je to určitě tak. Nebudeme si zastírat, že režisér vašeho formátu příliš času na rodinu a děti nemá. A vy ty, nebo neměl. A vy ty děti jste měl 3. To je docela dost. No, měli jsme 3, ale chtěli jsme 4. Protože my jsme vždycky si říkali, že by bylo hezký, že by jsme měli Zrska. A teďko já, jak jsem takový ten jižanský typ, tak černovlasej, snědej. Jana je taková spíš jako bledá, byla blondýna, že byla mladá. Tak jsme si říkali, když to dáme dohromady, ten zrzavý klub by se mohl povíst. A už jsme byli na dobré cestě, protože Magdalena, to je naše třetí dítě, ale druhá dcera, se narodila, byla to blondýna. A my jsme říkali, Vida, no ale pak prostě, že jo, přišly ty komplikace existenční a tak, takže jsme s experimentem skončili. Užila si vaše maminka vnoučat? Užila. A samozřejmě, že i ten Honza, což je nejstarší syn, ji měl hrozně rád a vycházela s ní výborně, ale ona se hlavně kamarádila s těma našema dvouma dcerama, což bylo naprosto neuvěřitelné, protože to už jsme měli větší byt a ty holky měly takový jeden jako společný pokoj a tam samozřejmě už byly ve věku, že občas tam pozvali kamarády, kamarádky a dělali si mejdán. A když ho dělali, tak pozvali tu babičku vždycky. A když přijeli na chalupu holky za babičkou, tak zase to byla taková jako oslava, že si sedli spolu a bavili se. Bylo to naprosto neskutečný vlastně. Jaký byl maminčin závěr života? Já bych
o tom dost nerad mluvil. Já myslím, že ta doba je teďko tak blbá, že ještě se Drásat umřela prostě, nechci říct, že zbytečně, ale no, je to věc, která mě trápí. Přesto, že už měla svůj věk, že se dožila krásného věku. Víte co, ona samozřejmě bylo i 86, ale asi při lepší péči by měla, nebo já si to teda myslím, že rozhodně ten úplný konec v té chytusce, to nebylo moc šťastný. Chcete tím říct, že i jakýkoliv věk vlastně, že se na to člověk nemůže říct, připravit? Chci tím říct, že měla špatnou péči. Že na ní byly ošklíbily. Doslova, jak jste se ptala, co jsem slyšel naposled od táty, tak od maminky jsem slyšel, jsou na mě zlí. A nemohl jste nic dělat? Mohl a už jsem to vlastně zařídil, aby ji převezli do jiné nemocnice. A ona tu noc zemřela. Mm-hmm. Šlo o den. Mm-hmm. Už se to nestihlo. Mm-hmm. Je ten žal po té ztrátě nemírní, teda ani to, že si člověk může říct, že prožila s váma hezký život? Víte co, maminku každý má jenom jednu a to je ztráta maminky je něco, co kdo to má za sebou, tak ví, o čem mluvím. My už jsme vzpomněli Jiřího Stránského. Ano. Řekl jste mu někdy, že jste mu vděčný za to seznámení s vaší manželkou? No ovšem, já jsem mu říkal, když nic jiného, Jirko, tak tohle ti do smrti nezapomenu. Tam dokonce ještě, ale to už je takový skoro jenom jako drb. My jsme chodili i ke Stránském se občas s Janou, ještě když jsme spolu jenom chodili a jednou jsme měli takovou jako hádku, jak to tak bývá mezi mladejma. Já jsem prostě si nějak vytvořil nebo co, dělal jsem si legraci a prostě ta Jana se urazila a odešla. A já jsem přišel, zazvonil jsem u těch Stránských a on říkal, kde je Jana, a jsem tak odešla. A Jirka se sebral, prostě běžel tou ulicí, no a se ji přivedl. Takže kamarád. Tak vy jste udělali obrovskou spolupráci. Já připomenu filmy Uniforma, Boomerang, Piknik, samozřejmě Zdivočelá země. Je úplně jasné, jak to muselo být velké, velké zpříznění. Co všechno tam bylo ještě nad to? Co tam bylo navíc? Mě ten Jirka překvapoval jednou věcí. Vždycky, když jsem si myslel, že už vím všechno, tak on tak jako jenom při řeči řekl větu dvě, které mě naprosto umráčily. On když jsme natočili Boomerang a byla premiéra a on přišel s Jitkou se svou ženou, tak ta mi řekla, tak teď tak trochu vím, co se vlastně asi dělo. Protože ten Jirka o tom doma nemluvil prostě. Samozřejmě, že v těch filmech bylo spousta takových jako autobiografických věcí, konkrétně ve Zdivočelce, protože on třeba mi vyprávěl, že když přišel z toho lágru, tak nemohl ležet v posteli, ležel na zemi. On měl pocit, že se potápí v té měkké posteli. To jsou takové jako věci, které člověka nenapadnou. Ano, prostě. Ano. Když kejchnul, tak omdlel, protože měl tlak, já nevím, 50 na 80. Strašně nízký tlak. Takový ty věci, které jako člověk by řekl, že tam bude, že ho bude živit nenávist. To vlastně on neměl jakoby v zásobě. On nebyl ten typ, co by nenáviděl. Ne, že by zapomněl, to ne.
taky celý život se staral, aby se nezapomnělo. A já teda díky jemu vlastně jsem poznal spoustu jeho kamarádů, muklů, lidí fantastických, že jsem mu vděčný nejen za to, co mi jako předal ty vědomosti a ty historky a tohleto, ale i to, že jsem se mohl seznámit s báječnýma lidma. Ten váš vztah byl hodně důvěrný. Věřili jste si? Byl to brácha. Chvílema mladší a chvílema starší. Když šlo, v čem mladší, v čem starší? No, starší v tom, že měl zkušenosti, které já jsem nemohl mít. A zase já jsem přece jenom přes ten film měl větší zkušenosti a my jsme si říkali věci někdy tak důrazně, že kdyby nás někdo poslouchal, tak by řekl, no ty už se v životě nemůžou sejít, jenomže to všechno bylo pracovně. No, byl to báječný. Je velká otevřenost. Báječný. Víte třeba, jak prožíval, když se dověděl, že dostal natvrdo, teda naprosto bezprecedentně těch 7 let? No, to je velmi slavná historie, protože ono to bylo tak, že když ten člověk byl odsouzen, tak ten prokurátor mu řekl, se zeptal toho odsouzeného, jestli souhlasí s tím trestem. A on vstal a řekl, 7 nebo 107, to máte jedno. A říkal mi, že jen tak koutkem oka zahlídnul svého advokáta, který prostě les pod stůl. Protože pak mu říkal, oni ti klidně mohli dát za urážku soudu napařit další roky. Tak to bylo jeho slavný antre. Ale pravda byla ta, že je to, musím to říct, a věřím tomu, že pro řadu odsouzených k smrti, že oni to vlastně přivítali, protože to byl konec vyšetřování. To byla ta hrůza. To byla ta šílená hrůza. A vím, že v té zivočelce my jsme to dali do jednoho dílu a že je řada lidí, kteří říkali, ten já v 9. díl já vynechávám, já se dívám, to je na mě moc silná káva. Jednou na nějaký besedě nějaký soudruh vstal a řekl, že si vymýšlíme, že to není pravda. A ten Jirka řekl, všechno, co tam je, je pravda. Ale nemohli jsme tam dát všechno, co jste dělali, protože to prostě nejde. Tak je to... Na tom je děsivý to, že to dělají lidi lidem. Ano. Dokonce teda Češi Čechům. Napadlo vás na tom počátku, když jste začínali se zdivočelou zemí, jak veliká paměť národa to bude, jak veliká opravdu, jaké dílo vznikne? Ne, my jsme to vlastně nevěděli, protože to nebylo tak, že jsme předpokládali, že vzniknou 4 série. Je to de facto od roku 45 do roku 90. Teďko tím, že se to točilo s pauzama 4letejma, tak my jsme to točili 20 let. Ty děti, které začínaly 18, 19, 20 let, stárly, už jim bylo pak 40. To bylo to báječné na tom, že ty herci jako dorůstali do těch svých rolí. Jsou scénáře, je jistě spoustu scénářů, které jste nemohli realizovat. Je nějaký, který vás obzvlášť mrzí? Nebo ten? Myslíte společný společně s Jirkou, co jsme měli? Je takový, to je vlastně naše poslední dílo. My jsme napsali film třídílný o Blanických rytířích. A je to o tom, jak Blaničtí rytíři víceméně omylem vyjedou z té skály v současné době a teď hledají nepřítele země české. A
Bylo mi řečeno, že se to nebude točit, protože je to moc drahý. A já si myslím, že se lekli. A že by to bylo k nezaplacení. No, že by se to hodilo strašně, protože ty blaňské rytíři s tou svou morálkou, že prostě když mají problém s vrchním, no, s policajtem, tak ho vemou a hodějí ho do řeky. No, ale hlavně pak jdou do těch vyšších pater, že jo, té politiky. No prostě, tak to mě mrzí, no. A to ještě pan Stránský žil? Jo, to jsme napsali spolu. Samozřejmě, že bylo to ve fázi, že jsme se těšili, že se vrátíme jako na druhou verzi, protože my jsme, nám se líbilo i používat takovou tu staročeštinu. Ona má nádherný výrazy, který třeba dneska mají i trošku jiný význam, ale ta čeština je úžasný jazyk. Bohužel to říkám já, ale já se omlouvám, já jsem Libeňák. No já trošku mluvím nespisovně, ale ten Jirka, který uměl napsat dialogy takový jako až vančurovský, tak to by byla hrozně hezká spolupráce na tom, ale to už nestihnu. Jeho jste se stihl zeptat třeba na nejtěžší okamžik z toho období obtížného věznění? To jsem stihnul a strašně mi to zaskočilo, protože on řekl, dost dlouho mlčel, samozřejmě přemýšlel, a pak řekl, nejhorší okamžik bylo, když byla ta amnestie a oni nás propustili z toho vězení a my jsme stáli před tou Fortnou, čekali jsme, až přijede autobus, který nás odveze do Prahy. Měli na sobě ty obleky, ve kterých je zatkli, takže tam byl sokol, kominík, starý prostě věci z roku 46-47 podle toho, jak ty lidi zatýkali. On říkal, a já jsem najednou si říkal, co teď budu dělat. A věděl, že tam v tom vězení měl jistotu, tam věděl, kdo je kdo, co se mu může stát, na koho se může spolehnout. A šel vlastně do cizího světa. Oni nevěděli, že jsou jiný peníze, ale hlavně šlo o ty lidský vztahy. Samozřejmě šel k rodině, ale ten svět okolo byl naprosto... V kterém se orientoval. Byl jiný. Cizí, byl jiný. Víte, kolik let jste spolu byli v přátelství? Ano, vím. No je to, my jsme byli jako, je to trošku jako s tou... Vlastně o něco déle, řekl bych tak 56, no. Takže druhé manželství. Ale bylo to tak, bylo to tak. Když bych se vás osobně zeptala na profesně nejtěžší období, nejsložitější, které to bylo? No, ku podivu, nesouvisí s prací, ale souvisí to s neprací, protože já jsem... Po tom 68. roce jsem ještě stihnul natočit Zahradu hlavolamu. To byl další hřebíček do rakve, protože jsem měl v kádrovém posudku, že jsem natočil seriál podle skautského, potrženo spisovatele Foglera, a Pasťák, a to byl definitivní konec. No a pak teda 5 let bez práce, a když člověku je 30, v 68. mě bylo 30, a teď má prostě rozjetej. Ten vlak se řítí. Já jsem měl s panem Škvoreckým domluvený tankový prapor a Honza Procházka, který dělal jednu tu skupinu, už to vyjednával tak jako na ministerstvu obrany, jestli náhodou by se to nedalo. Té oblevě, která tak vypadala, že by mohla pokračovat na jaře teda 68. Tankový prapor, že natočím s panem
Vaculíkem jsme se domlouvali na sekeru. S Ivanem Klímou jsme napsali dva scénáře. Jeden takový kafkovský případ Doga se to jmenovalo. A ten byl nádherný, ale to bylo samozřejmě dílo toho Ivana hlavně. A pak jednu takovou crazy comedy. No prostě plánu se měl přehršli. A najednou nic. Taky vás oslovili Velšani v té době, že v natáčení nějak? No dokonce balady, jsem dostal nabídku, jestli bych neměl zájem natočit baladu vališskou, ale to je takový trošku je to komický, protože já jsem mu říkal, jim teda se říkal, teď já na mém jazyk vališský, ne slovo, nic, ne, to byste odjel k nám na půl roku, aby se nadechnul to. A my na to peníze budeme mít a všechno. A já jsem říkal, proč zrovna já? A oni pak už byli takový upřímně řekli, ale nám je to vlastně jedno kdo, ale hlavně, aby to nebyl Angličan. Nicméně vy jste to odmítl s tím, že máte spoustu já práce. Já jsem právě říkal, ale tady podívejte se na můj diář, který je plnej tak jako za 3, za 4 roky, kdyby se na to už bylo pozdě. No. Ale to už nebylo to všechno nic. Se odehrávalo vlastně v tom běhu toho roku 68, že jo, na jaře ještě jsem točil Čes a slávu vlastně, že jo, tak to byl takový opravdu jako plný rok práce a tak to vypadalo slibně. Hmm. A to už jste měl i rodinu, že jo? To už jsem měl rodinu, jedno dítě, pak druhý dítě, pak teda třetí dítě, ale ono samozřejmě, že to nebylo na nějaký vyskakování si. Já jsem měl základní plat, ten mi šel pořád. Základní plat jsem měl 2100 měsíčně, ale z toho 5 lidí neuživíte. To opravdu nejde. Ani v té době teda. Tak Ivan Klíma dohodil Janě, jako ženě, dohodil takovou práci, šila takový panenky. My jsme se toho s maminkou zúčastnili. Já jsem si pak spočítal, že máme asi 5 korun na hodinu, když děláme všichni 3, bylo to opravdu komický. No a skončilo to tak, že jsem začal uvažovat o tom, že dám výpověď. Radil jsem se s Evaldem Šarmem, to byl takový guru náš. A on říkal, kmocháčku to nedělej, oni tě musí vyhodit. A jednoho dne mi zavolal Jirka Mencel a říkal, pobědnej se k soudruhovi Lejtrovi, to byl předseda strany. A já jsem říkal, proč bych tam chodil? Teď to on je předseda strany a teď já jsem nikdy ve straně nebyl. On říkal, nekecej a objednej se k němu. Se k němu objednal a on mi v jedné větě řekl, já nevím, proč za mnou chodíte, teď. Vy jste ve straně nikdy nebyl, já jsem tady předseda strany, ale na druhou stranu na Barandově je 54 režisérů a jenom 4 za mnou nebyli, proč to nepřišel? Tak to byla jejich taková zvláštní politika. No. Zvláštní hra. A pak jsem teda začal dělat po těch 5 letech v dabingu. Že? Když byste se teď měl ohlédnout a jednou větou, což je velmi těžké v závěru, mi říct ty 3 ztráty života. Tatínka v mládí, maminka v dospělém věku, ve zralém věku a životní přítel. Jak byste to shrnul? Já nevím. Já nevím. No, prostě takový je život, no. Život je pes. Ale dovede být taky krásný. Abychom nekončili teda v úplném útlomu. Ono se dá říct, že to je jako přirozený. No, přirozený není, když umře mladý člověk, to je jasný. A člověk má pocit, že často umírají lidi, kteří tady ještě měli být, zatímco ty jiný, který už dávno, jak to říkal Werich, že jo, by tady být nemuseli.
tak ty tady pořád putujou mezi náma. Ale no, ta poslední ztráta, která je nejživější, musím říct, že já na toho Jirku myslím vlastně denně. Já jsem si vzala do ruky Zdivočelou zemi a on tam mimo jiné píše: naše nesmrtelnost spočívá v naší nezničitelné touze žít tak, jak chceme my, a ne někdo jiný. Radši s milionem pochybností, jestli je to dobře, tak, jak to chceme, než bez jediné pochybnosti, ale podle představ nějakého vejtahy. Podepsal byste se pod to? To bych se podepsal. Tak já vám velice a z celého srdce děkuji za dnešní návštěvu. Já děkuji za pozvání. Český rozhlas Dvojka. Rádio, které vás baví.